Hoši, to nás musíte naučit, až půjdeme domů, tak to zkusíme třeba cestou na nějakým tom ledu, jestli se to dá vůbec takhle skákat. Takže v případě, že byste chtěli pomoct, tak rozhodně si najděte pár kuráky a rádi vám řeknu, jak na to. Chlapi, děkujem! Hoši, děkujem! Bára, Kuba a Martin, předvolí se právě parkour a free runningu. Neskutečný kousky tady byly.